Pohádka o Koblížkovi. Byli dědeček a babička. Měli chaloupku se zahrádkou v malé vísce mezi lesy a loukami. Jednou poprosil dědeček. Usmaž mi, babičko, koblížek. Moc ráda, ale není z čeho. Mouka nám už dočista došla. Dědeček se zamyslel a pak radil. Babičko, zameď na sípce a vymeď zbytky z truhly, však se jí troška nazbírá. Babička nametla a naškrabala 2 hrsti mouky a zamísila těsto smetanou. Z těsta udělala koblih, ten usmažila na másle a položila ho na okno. Koblížek pomalu chladl, ale brzy ho to přestalo bavit jen tak ležet. Skutálel se z okna na zápraží, ze zápraží na zahradu, ze zahrady na cestu vedoucí kolem chaloupky. A jak se tak kutálí a kutálí, potká zajíce a ten mu povídá. Koblížku, koblížku, já tě sním. Koblížek se tuze vylekal a prosil. Nejez mě, zajíčku, povím ti básničku. A než se stačil zajíc odpovědět, spustil. Já koblížek, po sípce metený, potruhlá škrabaný, smetanou mísený, na másle smažený, na okénku chlazený, já dědečkovi utekl, já babičce utekl a tobě, zajíčku, také uteču. A co nejrychleji se cestou kutálel dál, jen pryč od zajíce. Cesta vedla k lesu, kde přecházela v lesní pěšinu plnou kořenů stromů. Koblížka hrbolatá pěšinka vyhlazovala do výšky a ten výskal radostí nad takovou zábavou. To by si u babičky s dědečkem neužil. Tu najednou proti němu šedivý vlk. Koblížku, já tě sním. Ne, vlku, nejez mne, povím ti pásničku. A povídal. Já koblížek, po sípce metený, potruhlá škrabaný, smetanou mísený, na másle smažený, na okénku chlazený. Já dědečkovi utekl, já babičce utekl, já od zajíčka utekl a tobě, vlku, také uteču. A rychle se odkutálel, sotva ho vlk zahlédl. A kutálí se lesem dál a proti němu medvěd. Koblížku, já tě sním. Nejez mne, medvídku, raději poslouchej mou básničku, křikl Koblížek. Já koblížek, po sípce metený, potruhlá škrabaný, smetanou mísený, na másle smažený, na okénku chlazený. Já dědečkovi utekl, já babičce utekl, já od zajíčka utekl, já od vlka utekl a tobě, medvěde, taky uteču. A kutálel se dál ještě rychleji. Medvědo sotva koutkem oka zahlédl. Tu jde proti němu liška. Koblížku, jak si pěkňoučky, voňavoučky. To se Koblížkovi líbilo a začal zase zpívat svou písničku. Liška poslouchá a pomaloučku, polehoučku se přikrádá ke Koblížkovi blíž a blíž. Já koblížek, po sípce metený, po truhlách škrabaný, smetanou mísený, na másle smažený, na okénku chlazený. Já dědečkovi utekl, já babičce utekl, já od zajíčka utekl, já od vlka utekl, já od medvěda utekl a tobě, liško, také uteču. To je ale krásná písnička, Koblížku, povídá liška. Jen škoda, že tak špatně slyším. Už jsem stará. Víš co? Sedni si mi na nos a zaspívej mi tu píseň ještě jednou. Koblížek měl radost, že se lišce písnička líbí. Vyskočil lišce na nos a zaspíval. Já koblížek, a liška ham a snědla ho.